No, co bys rád? Ty už jsi měl výplatu? Ještě ne, proč? Do píče. Eba, vždycky jak mi voláš, kurva, tak jsi prach jenom. Tak to ne, vole, tak ale já jsem potřeboval teď založit, víš? Koně dojeb. Pěkné, ne? Mi volá, že mám mikrofon někde za stolem, spadnutý za ní. Ale slyším tě. Jo, a už jsem ho vytáhl, vole. Jo tak. Do píče, nevíš od koho, vole, kdo půjčí, vole? Nevím. Někdo, kdo má výplatu 8. nebo tak, jak to bývá. No však. To asi nikdo, vole, aspoň koho mám na fejsu. Kubovi už jsem psal, vole, ten nemá do píči. A ten tě nepůjčí, ani kdyby měl. Já vím, že kdyby měl, tak mi nepůjčí. Je taky skrblík, že to je není On možné. napsal právě, že má tak kilo 200 do výplaty, říkám, tak to tak 2000 minimálně. Že prý nemá ani na naftu. Tak ať jezdí tramvajou, ne, vole. A to je, vlastně to je pod jeho ego, kurva. Já vím, že jo, no. Píča, to je v prdeli, vole. Čurák z kurve mi neposlal celou výplatu, vole. Ty peníze, co jsem ti vracel, to byly moje poslední, vole. Jak jako celou, nechápu. On mi poslal jenom základ, ne? On mi nedal zbytek ještě. Je tak? Bo se vymlouvá píčo, že nemá prachy, čurák skurvený. Aha. Ale to bývá u takých firm. No však to je nejpěknější to je. Taky ty stavby a to je na piču. Na 2 píče, vole, teď, vole, scháním někoho, vole, kde má na žičnutí, kurva. Já tu mám úplně hodně lidí. Já tam mám 300 lidí, já znám 4. Aha. Tak já tu mám hodně lidí, já znám všecky, jenže většina, vole, všichni bydlí někde, vole, za Moravou, píčo, nebo tak, vole, to mi tak píču pomůže. No, nebo Polaky nejlépe, jak tam máš, to je taky Tak super. plaky tam nemám. Rusy, ty jsou taky pečači. S těma nepokecáš, vole. Jo. Píča skončila prohybíce, já jsem ještě nebyl chlastat, vole. Skončila prohybice a já to asi ne. Ale v píči, Keď sám byl, vole, jsme zapíjeli malého cegry. ty prase. Ale to nebylo jako zase tak nic moc. Ty já se za ní musím stavit, ty vole. No. Podívat se na to frcka. Zase mi vibruje phone. Jo. Co kdo chce, zase někdo chce prachy. Já jsem ti nepsal. A to je furt po každé, buď mi píše nebo volá Verča, anebo buď Esox volá Cetele, nebo ty. Jo. Vraťte prosím splátku. A to je prodlení s platbami, vole, půl roku. Nemám prachy, vole. Minule, jak jsem jdu vyjebali, vole, já jsem neměl zaplacenou splatku, ne? Tak jsem jim volal, že to nemá zaplacené, jestli by to šlo uhradit v splatnosti dalšího toho, ne? Že bych to poslal najednou. Jo, není problém. Den před výplatou mi volají, že to nemám uhrazené, že to dávají na policajti, ne? Jo. Tak jsem se s váma domluvil, ne, nějak. My o ničem nevíme, tady nic, nikdo neví. Tak to je dobré, jak chcem, no. A dali to na policajty? Nevím, nic mi nepřišlo, na druhý den museli mít peníze už na účtu, nevím. Sedím doma, vole, nachcipaný jak kurva. Super, Benny, super. Co? Tam super, Benny. Jo, je, píčo. Ty vole, já se dneska nechci nudit doma, mám píčo volno a já jsem doma zase. Tak se nebudem nudit, pojď si něco zahrát. A co chceš hrát? Nic, nemáš to, co mám já, vole. Stáhnu, ale není problém. Oh. Co stáhneš? Že já mám všecko placené, víš ty kokot. Zaplatíme, není problém. Tak já nevím, já ti budu diktovat, jo? Počkej, co tam máš neplaceného, to diktuj, vole. Co nemám neplaceného a co jde online, tak to je jediné CS-ko, vole. Vyšlo, to zabírá jenom 300 mega. No počkej, nehraješ ty náhodou CS na Steamu? A tak to je jedno, jestli jdu na non-Steam nebo Steam. No, že to je tež placené, ne? Já nevím, já mám, vole, všecko, mám, vole, Call of Duty, vole, Modern Warfare 3, Bych nerozděl, vole, Diablo 3, Dotu 2, vole. Také hry já bych nerozděl ani. Ten můj počítač připomíná nějaký starý šicí stroj, vole. Počkej. Píča, tu fakt nikdo není, vole, mě poseru, vole. Co jdu psát, vole. Sounter Strike.
Se mi nějak nezdá, jako že by to mělo mít 470 mega. Ty vole, to je anglicky, co s tím udělám? Minimální konfigurace, vole, Windows XP a výš. S někým i, víš? 1 giga RAM. Jo. Proč půjčuji takovým lidem, co mi nevrací, kurva? To jsou kurvy. Ještě bohužel mi to doteďka nevrátil, vole, ještě. Já nevím, mrtka, vole. No, Tomu bych nepoužil. A že co? Že se s ním nebavím. 4krát, nebo furt mi píše každý den, že co je se mnou, říkám, vyhul. Co jsem ti udělal? Vyhul. Skurvěrem vyjebaný, vole. Já bych mu nepůjčil ani korunu, piče. Teď už vím. Jo. Tak přímo bych si koupil takové banány, že? Co to je? Bananíky? Oh! Prý bych nehodil šavlu, jak bych to viděl, jo? Já bych si je koupil, a bych měl jistotu v původu, vole. Píčo, takový skurvý syn. Tak. Oj, píčo. Nevím, pičo, co zahrajem, vole? A nevím, ty nic nemáš, co mám. Já už nic dám, dáme si pičkvorky. Jo. Dáš si se mnou pičkvorky? Já vím, co dáme, počkej. Achtung, ty kurve dáme. To je kurva co? Až jak uvidíš. Jestli to bylo. No. Achtung, ty kurve. Pošlu ti link. Co to zase je do píče? Jdi do píči, já tě nechci, vole. Kurva, uhní, vole, zmrde. Žich mi to poslalo zase, Bolí mě držka. Co tě bolí držka? Co jsi dostal? Od koho? Moudrost konečně. Doste mi piča zub. Jo, nechtěl bych. Mě bolel před 2 dnama, jsem chcípal. Já chcípal teď. Já tohle nechci, bože, co to je za píčovinu. A co to je za capinu, nebo co? Počkej, já musím první zjistit, jak jsem tam přihlašoval. Jdi do piče. To nechci. No. Teď ti řeknu, že... Tak. Play, ne. To píče, proč to nejde zase? Tak, play, ne. Jo, a to zase tím je, pičo. Až na to přijdu, jak ti to řeknu. Jak se to kurva spouští, pičo. To nechci do píče. Klikni na to. Na to play kurve Fever v 2. Počkej, vydrž chvíli. Zatím založím aspoň. Nosík, kredit. Já nechci být QS do píče. Ke incorrect or register or... Tak na ten odkaz teda, a na co mám? Jenom klikni na ten odkaz zatím. Tak na to jsem přesně klikl. A tady nahoře je play. Nechci být QS, ty kurvo 1. No, dej tam ten play velký, ten play kurve 2. Aha. Aha, jak na to klikneš, tak jak ti to najíždí, tak dej hned play. A jsem Guest. No to je jedno, na to se vyser. Já jsem tež Guest.
Restarting, premium, něco, hovno, reklama tam je. No, ti najede takový pičus, vole. Dáme kokot. Kredit. Už jsi v tom, jak si tam vybíráš ty servery? No. No, tak tam najdi, je tam kokot. To jsi ty? Jo. Dobré, tak počkej, teď se vyščím. Píčo, ty jsi ten žlutý, že? Asi jo. Co to je za čurák, já chci kýknout, vole, běžte do píče. Kurva, kýck. Kurva, Ty říkáš kýck, vole, akorát tam zůstávají, ale. kýck. Ne. Kýck. Do píče. Kýck. Samé prostě slovo tady. Tady se nemluvíš prostě, kurva. U koho? U nás doma. U nás doma. Tak ten, kýck. No. Já už tu hrát do píče, jak to zapnu. Start game. A hýbeš tam jen s kýckama, jo? 2, 1. A bude ti tam lítat taková tečka a s ní děláš čáru a prostě musíš mě zničit tou čárou. A jsou tam různé takové píčoviny, které bereš, tím je zpomalíš nebo vole se zrychlíš a takové kokotiny. Žádná tečka tu není. Je to celkem jakože, víš co, na uvažování. No, by ses mohl zapnout, ne, píče? Jo. 60 fps, co to je, man? No, to je 60. Jakože nic. Jakože počkej, to trvá. Jo, 4 dny. Lefter, edit hudce. Co to za sračku? Hrej do piče. Super hrabe, ne? 6 dní to bude načítat, ne? Pizza hra.